Komunální volby do zastupitelstev města a obcí na roky 2014 a 2018 jsou již minulostí. A řada měst nejenom v Ústeckém kraji, ale v celé České republice již rozhodla o tom, kdo města a obce povede. Nejinak tomu je i v Hrobčicích. V Hrobčicích vyhrála starostka Jana Sislová, která znovu povede obec Hrobčice další 4 roky. Paní starostko, dobrý den. Dobrý den. A musím se vás hned zeptat, jaké samozřejmě byly volby v Hrobčicích, jaká složitá byla i povolební vyjednávání? Tak mandát jsem získala s velkou převahou hlasů, čímž teda naši občané ocenili výsledky mé práce, ale je to i velký závazek samozřejmě do budoucna, tak to vnímám. Voliči ode mě určitě očekávají takové nasazení jako v minulých letech, což nebude jednoduché udržet, ale zastupitelstvo v novém složení určitě bude pracovat mnohem lépe než doposud. Chtěla bych poděkovat voličům, zastupitelům a všem spolupracovníkům, kteří mi byli na blízku a odvedli jsme společně velký kus dobré práce. Je to důkaz, že se dají věci dělat i trochu nadstandardně a s láskou k místu, kde žijeme. Pojďme se nyní společně podívat na to předchozí období 2010-2014. Bylo jistě plné událostí, které se v Hrobčicích a na Hrobčicku jako takovém udály. Takže pojďme hodnotit, pojďme se tak trochu ohlédnout. Jaké ty 4 roky byly? No tak nejvíc pozornosti asi si získal areál na Červeném újezdě. Ten nás asi proslavil po celé republice, i když ne zrovna dobře. Situace tam je pořád stejná, takže my zatím ji můžeme pouze monitorovat, nic jiného nám nezbývá a doufat, že se situace tam bude zlepšovat, ne zhoršovat. Co samozřejmě další události na Hrobčicku. Spousta kulturních událostí, kulturní události, o kterých se nebaví pouze jenom na Bílinsku, ale prakticky v celém teplickém regionu, to vás musí hodně těšit. No tak jsme za to rádi, je vždycky zatím velká práce a námaha, není to zadarmo, takže nás těší, když nás to takhle proslaví a lidem se to líbí samozřejmě. Děláme to teda pro naše občany samozřejmě především, ale pokud k nám přijedou i z dálky a nechají tady pár peněz v místních provozovnách, tak nás to těší o to víc. Kultura a samozřejmě kulturní památky. Těch je zde na Hrobčicku několik desítek, možná stovek a postupně se snažíte je zachraňovat, obnovovat. Je tomu tak? Ano, přesně tak. Stát to i podporuje samozřejmě dotacemi, takže my se snažíme maximálně využít, což se nám daří a postupně opravujeme všechno, co bylo doposud zanedbané. Musím se i zeptat na mateřskou školku, protože ta je jedním takovým místem, které je takovým tím hlavním centrem pozornosti. Vychovávají se tam noví občané Hrobčicka. Jak samozřejmě mateřská školka funguje? Ono tam také nebylo úplně všechno v pořádku. No tak teďko věci se srovnaly s novou paní ředitelkou. Vlastně máme skvělý vztah, takže což se odráží i na samotné práci, jak tady u nás v obci, tak v mateřské školce. Podařilo se nám tam také získat spoustu peněz z dotačních prostředků. Rekonstruuje se teďko zahrada školky ve velkém stylu, takže na to se ohromně těšíme a jsme zvědaví, jak se to bude líbit dětem. Pojďme do současné doby a pojďme se také podívat do blízké budoucnosti. Volební období 2014-2018 je před námi, 4 dlouhé roky, asi hodně tvrdé práce, s tím budete souhlasit? No tak určitě, naše obce si zaslouží pozornost a samozřejmě si zaslouží i dotace, které jsou pro venkovskou oblast směřovány, takže budeme nadále sledovat vlastně dotační výzvy a programy a budeme se snažit co nejvíc získat prostředků pro naše obce tak, aby to bylo vidět a tak, aby se nám žilo lépe. Co na úplný závěr vzkázat obyvatelům Hrobčicka? No tak, aby nám s tou prací pomohli, protože pokud sami občané přiloží dílu třeba
jenom tím, že si uklidí kolem svého domu nebo posekají trávník před domem, který třeba je částečně veřejný, tak už jenom to je obrovská pomoc pro nás a určitě to zlepší nejen mezilidské vztahy a vzhled obce, ale i takový ten náboj, který naše obce mají. Paní starostko, děkuji vám za rozhovor. Mějte se krásně a naschledanou. Naschledanou.